Vítejte v Tekuté krajině. U mikrofonu je Petr Soukup. Tekutá krajina je podcast pro spirituální samostatnost, gramotnost, rozmanitost, objevování a duchovní pohodu. Rozhovor, který za chvíli zazní, mi po dlouhé době připomněl, jak moc mám rád tradiční čínskou filozofii a metafyziku. Odborníků na témata tradičních metafyzických věd staré Číny je jako šafránu. Ne vždy máte to štěstí na nějakého narazit. Já jsem to štěstí ale nedávno měl. Naším hostem je Jaroslav Vydržel, který se tomuto věnuje od poloviny 90. let. Sestavuje a vykládá tradiční čínské horoskopy. Zabývá se analýzou vlivu prostředí na osud člověka, neboli Feng Shui, a to jak soukromně, tak ve firemní oblasti. Jeho zájem leží i v tradičních čínských orákulech, jako je kniha Proměn, Yi Jing nebo Mahjongové karty. Jaroslav Vydržel také tyto disciplíny vyučuje ve své akademii se jménem Černá želva. Rozhovor je uchopen tak, aby nastínil, jak velmi komplexní je filozofie na pozadí tradiční čínské astrologie. Nahlédneme do světa taoismu. Povíme si něco o podstatě pěti prvků, o čínském zodiaku, o tom, co je to čínský horoskop, jak vypadá, jak funguje. Využil jsem také příležitosti dělat drobná srovnání čínské tradiční astrologie s astrologií západní, hermetickou. Uslyšíme, jak moc se liší pojetí zvířetníku, jestli jde srovnávat pojetí planet. Ptáme se, jak velkou hrály hvězdy roli. Některé kratší pasáže rozhovoru se mohou zdát být velmi složité. Doporučuji chvíli vydržet, témata bývají posléze zase jednodušší. Původně měl tento rozhovor obsahovat i pasáž o Feng Shui. Jenže výklad byl obsáhlý a tak jsme se rozhodli nahrát epizody 2. Téma Feng Shui tak vyjde později. Všechny epizody Tekuté krajiny jsou k dispozici na běžných poslechových platformách. Podcast můžete podpořit hodnocením, komentářem, sdílením a tak dále. Dejte vědět, jak se vám tato epizoda líbila. Přeji příjemný poslech. Jaroslava, vítám v Tekuté krajině. Děkuji za pozvání a taky zdravím posluchače. Já vám děkuji moc za přivítání ve vaší pracovně. Já bych rád začal nějakým základním přehledem, aby to pro nás bylo uchopitelnější. O co vlastně se jedná, když se řekne čínská astrologie, tak jak to vypadá, z čeho to vzniklo? On ten samotný pojem čínská astrologie je do určité míry velmi obecný. A mohli bychom říct, že v Číně vznikly dva takové systémy astrologické. Jeden se jmenuje Pácl, píše se to Bazi. Mluví se o něm jako o astrologii čtyř pilířů nebo astrologii osmi znaků. A ta je světově rozšířenější a je k ní daleko více literatury, protože je podkladem právě i třeba pro Feng Shui a práci s prostorem, protože ty časové cykly, které ona sleduje, jsou součástí toho učení Feng Shui. Pak ale existuje druhá část, je to astrologie purpurové hvězdy, Zivei Doušu se jmenuje. A to je astrologie, která má trochu jinou strukturu. Traduje se o ní, že je přesnější ve svých interpretacích a předpovědích. A je to astrologie, která sleduje hvězdnou oblohu o něco víc, než je tomu u té klasické astrologie čtyř pilířů nebo té klasické bazy astrologie. Takže tyhle ty dva základní proudy by se daly označit jako čínská astrologie a řekněme, že to jsou typy astrologií, které vyrostly sami na určitém území a postupně je převzal ten asijský svět za své, takže tak jako najdeme čínskou astrologii, jako čínskou astrologii, tak vlastně stejný systém tvoří tibetská astrologie, japonská astrologie, vietnamská astrologie, oni všichni vlastně používají ten tradiční systém čtyř pilířů, pracují s ním a tyhle si sekvence,
které jsou tam nastavené, používají a najdete je tam v některých drobných třeba odlišnostech. Jedna ze zvláštností nebo z odlišností je, že třeba ve vietnamském horoskopu nenajdete symbol zajíce, ale najdete tam kočku. To je jiná interpretace. Jinak to jsou vlastně hodně podobné systémy. A zásadní je to, že to, co bychom nazvali čínskou astrologií, jsou systémy, které jsou tedy svébytné, což znamená, jsou rozdílné od těch našich, které známe běžně na západě, které jsou třeba ještě podobné tomu, co je v Indii, ale už je to vlastně velice rozdílné od toho, co je. Ano. Je určitá snaha najít nějaké propojení mezi těmi astrologiemi, ale ve souzadě jsou jako diametrálně rozdílné systémy. Možná bychom mohli říct, že to je tak rozdílný systém, jako je tradiční čínská medicína a indická medicína. Řekněme, že třeba tradiční čínská medicína používá systém akupunkturních bodů, akupunkturních drah, ale nepoužívá čakry. Kdežto indická medicína zase stojí na jiném systému, na jiném principu a používá čakry. A ono se to nedá mezi sebou vázat, nedá se to propojovat, i když ty snahy v tom západním světě existují, protože máme tendenci jako všechno smíchat jako pejsek s kočičkou dohromady do jednoho hrnce a pak si z toho vybrat to, co se nám hodí. Takhle to vlastně nefunguje, takže jsou to dva rozdílné systémy, nebo jsou to v té medicíně, ale v těch astrologiích to jsou prostě rozdílné systémy a nedají se moc dobře spárovat a nedají se tam najít jakoby přemostění. Mm-hmm. Ač ty snahy teda jako jsou, tak z mého pohledu to není funkční a není to přínosné. Je tam něco, co bychom našli aspoň trošku podobného pro nějaký první rozhlídnutí se? Třeba je tam zodiak, který by byl nějak podobný tomu našemu? Nebo? Pokud se podíváme na čínskou astrologii, tak to, co lidé nejvíc znají, to je vlastně ten systém 12 zvířat. S největší pravostí asi každý ví, v jakém roce se narodil, potažmo jaké zvíře vládlo tomu roku, ve kterém se narodil. Já jsem třeba ohnivá krysa. Tak, ne všichni už ví, že každé z těch 12 zvířat existuje v nějaké, ne v nějaké, ale v každé z těch 5 forem. To znamená, on systém čínské astrologie má uvnitř sebe ty základní filozofické teorie, které procházejí celou čínskou kulturu. To znamená teorie o yin a yangu, teorie o 5 prvcích. Ta je vlastně integrální součástí toho všeho. A tak jako známe teda 12 zvířat, tak máme 5 prvků, potažmo 10 prvků, protože my ten jeden prvek rozdělíme na jinovou a yangovou formu. A každé z těch 12 zvířat existuje v jedné, každé formě toho prvku. Takže máme krysu dřevěnou, ohnivou, zemskou, kovovou a vodní. A nemáme tady jenom 12 zvířat, ale tím pádem máme 60 znamení. V té astrologii používáme pro zvířata v tom systému označení, že to jsou pozemské větve. Kdežto pro ty prvky používáme označení nebeské kmeny. Tím primárně rozdělujeme energie na dva druhy, to znamená na nebeskou a pozemskou. To má návaznost na ten čínský systém nebe, země, člověk, na tu trojčlenku, trojjedinost. Nebe, země, člověk je vlastně koncept velmi starý, představuje v tomto metafyzickém pojetí to, že nebe představuje danost určitou nebeskou čchy, představuje osud, země představuje feng shui, pozemskou čchy, a člověk je v tomto směru představován tím, co bychom dneska označili jako životní styl. Tyhle tři složky se podílejí na našem osudu. Náš osud ovlivňují tyhle tři věci. Za prvé danost, astrologická, to, jak se narodíme, jestli jsme introvert nebo extrovert, když to zjednoduším, místo, kde žijeme,
a styl, kterým žijeme. A tyhle tři části se podílejí na vytváření našeho osudu. A pokud je sladíme, pokud je, jsme schopni dát do harmonického souznění, tak potom můžeme mít ten osud příznivý, šťastný, i když v něm jsou třeba některé nepříznivé věci. Takže tahle trojčlenka se vlastně v tom čínském horoskopu zrcadlí také. Právě prostřednictvím nebeských kmenů, pozemských větví a něčeho, čemu se říká kořeny. Protože když už máme kmeny a máme větve, tak se nám nabízí obraz stromu. Takže v rámci toho horoskopu nacházíme kmeny, větve a kořeny a my potom sledujeme v té symbolice, jak je ten strom vitální, jak jsou ty jednotlivé pilíře nastaveny ve smyslu kvality a kvantity. Takže de facto v tom horoskopu čínském jsou zvířata až na druhém místě a daleko přednější a významnější jsou jednotlivé prvky, elementy. To je teorie o pěti prvcích. Protože ty pro nás znamenají daleko víc vypovídacích schopností a informací než samotná zvířata. Ač to povědomí veřejnosti je vlastně úplně obrácené. Několikrát až překvapuje, kolik lidí přichází s tím, že má rádo čínskou astrologii, že jí daleko víc věří, aniž by ji vůbec neznali. To je pro mě jako velmi zajímavý model, ale je to s největší prostě dáno právě těma zvířatama, tím zvířetníkem, se kterým se lidé dokážou definovat. To, čím je tedy čínská astrologie velice specifická, je vlastně ta integrální součást té kultury, a to jsou té teorie pěti prvků. A jakým způsobem se těch pět prvků, když jsou tak důležité, organizuje v tom horoskopu, aby vytvořil nějakou vypovídající hodnotu? A na tohle to není úplně jednoduché odpovědět, protože ta teorie o pěti prvcích je vlastně prochází úplně vším. První věc je, že rozdělíme rok na čtyři roční období. Jaro, léto, podzim, zima. Jaro, léto, podzim, zima je přiřazeno pěti prvků. Takže my můžeme říct, že jaro přináleží k prvku dřevo, léto k prvku oheň, podzim k prvku kov a zima k prvku voda. Už tady máme vlastně první provázanost pěti prvky. Element země se potom nachází v každém z těch čtyřech ročních období na jeho konci. A je to taková přechodová fáze. Viděno touhle optikou, jsme se narodili v nějaké roční době a to do určité míry ovlivňuje náš život. Asi každému je jasné, že když se dítě narodí na začátku jara, tak díky tomu 9měsíčnímu cyklu matka v době, kdy se formovalo to dítě, byla pod menším přísunem vitaminů, více zavřená, méně přístup světla, čerstvého vzduchu a tak dále. A vývoj tam musel být jiný, než když se narodila na podzim, kdy větší část toho prenatálního cyklu prožívala ve slunci, vitaminama, bosá na louce, když to přeženu. Takže i ta vitalita je tam trošku jiná. Takže když se do tohohle z toho systému podíváme, tak my čteme těch prvků už v tomhle základu. Máme rok rozdělený do 12 měsíců, podobně jako je tomu v západním systému. A k těm jednotlivým měsícům přichází daná zvířata. To znamená, že my bychom mohli říct, že prosinec jako měsíc, ve kterém je zimní slunovrát, je měsíc krysy. Březen, který je měsícem jarní rovnodennosti, tak je měsícem zajíce. A červen jako měsíc slunovratu je měsíc koně. A září jako podzimní rovnodennost je měsícem fénixe. Mezitím vlastně jsou všechny další zvířata rozdělena.
No a my k těmhle zvířatům, k těm 12, přiřazujeme určité elementy. Takže můžeme říct, že ty zimní měsíce, což je v tomhle případě, v tom čínském počítání, listopad, prosinec a leden, protože v únoru začíná jaro, na začátku února, tak všechny ty tři zvířata jsou vlastně vodní. Kanec, krysa a buvol jsou z podstaty spojeny vlastně s tím elementem vodou. Stejně tak, jako to je potom u tygra, zajíce a draka, kteří jsou jarní zvířata. Takže další klasifikace, která tam je, jsou vlastně určité provázanosti s těmi prvky a zvířaty. No a o řád výš máme to, že každé z těch zvířat nacházíme v nějaké z těch forem ve svém horoskopu, takže když vy jste narozen v roce ohnivé krysy, tak vlastně máte oheň jako nebeský prvek a krysu jako pozemský prvek a krysa je vodní. Takže už tam nacházíme prvky, které potom dokážeme sloučit, počítat, zprůměrovat, říct, kolik je kterého prvku, co teda znamená, a od toho odvozovat určité výklady, pokud se týká třeba nativního horoskopu. Daleko podstatnější pro nás v těch horoskopech jsou dny. A široká veřejnost má za to, že teda, když se narodili v roce Kance, tak jsou Kanec, mají k tomu nějaké teda výklady v časopisech nebo v některých knihách. Napadá mě, že to je asi to samé zjednodušení, jako kdybychom západní astrologii redukovali jenom na sluneční znamení. Je to ještě horší, protože vy vlastně ten celý rok zahrnete pod to jedno znamení. Mm-hmm. Je to vlastně jako ještě méně přesnější, protože přece jenom to, že se ti lidé narodili v určitém měsíci, má nějakou Aspoň trochu víc vypovídací schopnost, ještě ten rok je prostě extrémně velký a každý si může vybavit spolužáky ze třídy, kde teda byli většinou z jednoho, maximálně ze dvou let. A přitom jsou všichni různí. Rozdílnost je jiná. Tak v té čínské astrologii je pro nás vlastně úhelný kámen den a to, co označujeme jako denní vládce. To znamená, že se podíváme na to, v jakém dni jsme narození, a teďka ne ve smyslu pondělí, úterý, středa, čtvrtek, ale které znamení v tom čínském systému tomu dnu vládlo. Protože tak, jako máme označené roky, v současné době máme rok vodního tygra, máme v současné době měsíc dřevěného draka, tak máme dneska den vodního zajíce. A ten, kdo se narodil dnes, tak vlastně jeho denní vládce bude voda. Jinová voda. A teďka nás zajímají ty vztahy, které tam jsou v rámci prvků. To znamená, je to voda, která se narodila na jaře, v období dřeva, v roce, který je vodní, tygr, tak jaké to má souvislosti. Takže z toho celého my vlastně jsme schopni odpočítávat a vyhledávat určité věci. Pro lidi, kteří se narodili dnes, tak je voda osobnostním faktorem. Voda podporuje dřevo, takže energie dřeva je pro ty lidi tvůrčí aspekt. A v momentě, kdy to dřevo se objeví v systémech, to znamená, může to být v roce dřevěném, tak se vlastně jejich tvůrčí potenciál může zvětšit. Tím pádem je pro ně oheň aspektem bohatství a spojen s jejich financemi. Země je jejich aspekt kontroly a představuje určitou třeba společenskou záležitost. Tím pádem je potom kov jejich faktorem podpory, představuje určité třeba přístupy ke studiu, jak budou studovat, jestli budou víc na tvrdá data nebo na filozofii. Tak to jsou všechny ty aspekty, které čteme primárně přes prvky a ne přes zvířata. Mohl bychom jenom ve stručnosti někomu, kdo o pěti prsích nikdy neslyšel, mohl byste říct ke každému elementu prvku pár klíčových slov? Pokusím se. Není totiž vůbec jednoduché. Spousta lidí má představu, že pět prvků je něco podobného jako v tom evropském systému ty čtyři živly.
To jsou ale jako velmi rozdílné věci a popisují úplně rozdílné věci. Zatímco čtyři živly jsou nějaké stavební látky, ze kterých se věří, že je poskládán svět, tak pět prvků jsou jenom stavy. To nejsou věci. Jsou to určité poměry mezi yinem a yangem. A yin a yang jsou vlastně určité stavy, které nás odkazují na tu základní dualitní teorii o tom, že existují nějaké světlo a stín a horko a chlad a podobné věci. Pět prvků je systém, který se snaží klasifikovat věci právě prostřednictvím poměru mezi yinem a yangem. A aby to nebylo teda moc složité, tak známe pět druhů těch energií. Dřevo, oheň, země, kov a voda. My v těch slovech právě slyšíme odkaz na ty čtyři živly, protože se tam v některých věcech potkáváme oheň, voda, země. Ale jsou to jenom slova, která představují něco jiného. Respektive to čínské pojetí toho prvku je daleko širší. Když bychom si vzali teda, aby jsme ten kruh někde načali, že oni jsou v cyklickém uspořádání, tak bychom mohli říct, že dřevo je nějaký zrod, kde se věci rodí. Tudíž tam k ním přidáváme také východ jako světovou stranu. Přidáváme k ním počátky, ať už je to počátek roku nebo počátek dne, počátek cyklu. A dáváme k němu tedy určitou slabou, ale houževnatou energii. Někdy o něm mluvíme jako o malém, mladém yangu. To znamená, ta energie tam teprve roste. A když bychom to se podívali na to nějaký cyklus, tak období dřeva je to, co se objeví na začátku jara, kdy začne rašit míza a objeví se pupeny. Pak přijde období ohně a na stromech se objeví listy a květy. A už je to nějaké směřování někam. Zatímco energie dřeva jde všemi směry, i dolů, i nahoru, i doprava, i doleva, tak energie ohně je pouze stoupavá. Ona už směřuje k nějakému cíli a mluvíme o ní jako o starším yangu, kdy ta energie stoupá nahoru. Kdybychom se podívali do cyklu lidského života, tak je dětství energie dřeva a dospívání je vlastně energie ohně. Ten člověk se tam začne k něčemu specializovat, na něco se začne orientovat. A víc oproti tomu dítěti, a bavíme se obecně, určitě jsou děti, které jsou specializované už od mala, ale obecně děti nejdřív poznávají svět kolem sebe, na všechno šahají, všechno strkají do pusy, ochutnávají, snaží se to poznat, aby se v tom okolí zorientovali. A to je vlastně ten princip toho dřeva. Všude, všemi směry, doprava, doleva, kdežto. V tom dospívání už ten člověk si vybere určitou školu, jde studovat nějaký učební obor, bude kuchař, bude automechanik, nebo půjde na vysokou školu studovat něco. Už se tam nabízí nějaká specializace. A tam už vlastně rozdělujeme, jestli to bude pupen ve smyslu květ a plod, anebo list. Když tahle energie dojde nějakého vrcholu, tak se přerodí a člověk se z toho dospívání stane dospělým. Z dítěte přejde přes jinocha do nějakého produktivního věku. V tom systému stromů to potom jsou už plody, které dozrávají. V tom systému toho člověka je to období, kdy už je produktivní, založí rodinu a začne něco dělat. A hovoříme o zemi. A mluvíme o zemi. Ona je spodobněná rovnovážným stavem. My v těch systémech k ním přichazujeme různé atributy. Takže třeba, kdybychom mluvili o chutích, tak dřevo je kyselé, oheň je horký a země je sladká. Nacházíme k ním emoce, to znamená dřevo je spojeno s emocí vzteku, oheň je spojen s radostí a země je spojená s přemýšlením, s hloubáním, s filozofováním bychom možná mohli říct. Takže u každého nacházíme širokou škálu.
Když ta energie Země dojde nějakého vrcholu, tak člověk se přerodí do té energie kovu. Je zajímavé, že my třeba s energií Země spojujeme studování, učení se novým věcem, když to v tom kovu už ten člověk neučí. A to je vlastně moment, kdy se ten mistr už přestane učit novým věcem a žije z podstaty. Je natolik dobrý, že už zvládá všechny věci, technický pokrok pokračuje dál, takže ho ostatní potom v budoucnu předženou tím, že se učí, ale ten člověk už nemá potřebu se učit něco dál. On už dosáhl určitého pro sebe uspokojení, zvládá ty věci a všechny ty novinky mu přijdou jako zbytečné, jako že to už je všechno moc. A tam někdy začne člověk žít z vlastní podstaty. V tom systému rostlin je to období, kdy to jablko už je zralé a měl se sklidit. A tam totiž dochází k tomu, že najednou se energie z toho extrovertního začne obracet dovnitř. Principem energie kovu je totiž soustředění se do centra. A to jablko začne dělat to, že když ho utrhnete a necháte ho stát, tak ono začne všechnu energii cpát do jader, ze kterých předpokládá, že vyroste nový strom. A začne to vlastně všechno koncentrovat. Taky ten člověk v tom stáří, bychom mohli říct, v tom období toho kovu, vlastně se začne uzavírat a začne se víc zabývat vnitřními pochody. Taky napadla nějaká péče o vnoučata? Může být. Ta bývá i spojená s tou poslední fází. A dneska je to trošku složitější, protože se nám dost proměnil díky prodlužování života, kvality a význam toho, co to je starý. Dneska řeknete 50 letom člověku, že je starý, tak se mnohí lidé s tím nebudou to smířit, ale vlastně v tom cyklu to tak je. Ta příroda to má nastavené, protože a ať prodloužíme život, jak chceme, tak prostě určité metabolické funkce prostě nepřemluvíme a u žen třeba dochází k menopauze a tak dále. Tak dále. Takže je tam ten proces pořád dál a dál a ten kov přechází ve vodu. Voda bychom mohli říct, že je stáří, potažmo teda smrt. Ale ono je to také, to typicky filozofické, početí. Protože tam někde začíná ten cyklus znova, je to ta velká tma, je to ta hluboká temnota, ve které je početí, kde ve dřevu je narození. Protože dřevo to je ten počátek, to je ten zrod, který ale má počátek v té hluboké vodě. Takže v tom rámci toho systému je potom ten element vody z určitého úhlu na konci, ale také zároveň na začátku. A máme tady obraz urobora, který požírá vlastní ocas, je to zase začátek a konec a tak dále. Tak dále. Tam spousta dalších možností toho, jak se na to dívat z různých pohledů. Ale primárně je 5 prvků specifický systém čínské metafyziky, který se dívá na svět trochu jinou optikou, používá cykličnost, ale nejenom tu, protože existují 2 diagramy 5 prvků. My známe takovou tu pentagramovou hvězdu, ale existuje ještě kříž, který je vlastně pro nás podstatnější, protože nám ukazuje to rozdělení toho našeho hmotného světa. Ta pentagramová hvězdice je pouze princip práce mezi elementy. Ten základní model nám ukazuje vlastně ten křížový diagram, který nám ukazuje, jak je vůči sobě nastavených těch 5 prvků v tom našem hmotném světě. Tolik asi k těm 5 prvkům. No. Mně to přišlo důležité zmínit, protože když máme vládce dne, který je jeden z těch prvků, tak můžeme tušit, že má tedy kvalitu, která odpovídá některým z těch prvků. Ano. A potom ano. Vy jste říkal, že potom jsou tam ty 4 další kvality, které můžeme... Mohli bychom říct, že vlastně díky tomu, že jsme schopni najít ten hlavní prvek, a já v tuhle chvíli nechci úplně říct jako podstatu člověka, protože my jsme většinou fragmentové osobnosti.
I když teda jsem viděl horoskopy, kde toho jednoho prvku bylo třeba 80%. To jsou jako výjimky, ale většina lidí má všech pět prvků zastoupených v nějakých poměrech, takže jsme fragmentové osobnosti. A mluvit o něčem jako o podstatě, o tom jednom, je trošku komplikované, protože tohle to jsou velmi živé organismy. Bychom se na to dívali, jak použiju příměr organismy, kdy se velmi ovlivňují. A jsou to pět množin, pět částí, které mezi sebou má nějaké interakce a představují určité aspekty našeho života. Tvůrčí faktor, bohatství, kontrola, podpora, to mezi sebou se ovlivňují, nezůstávají statické. Jak jsem to pochopil, tak tyhle ty faktory se tedy organizují a orientují podle té pentagramové pětice. Ano. Takže ano. Tam figuruje ten vztah mateřský, otcovský, který jsme... Ano. A fungují tam i faktory ovládání. Třeba, jestliže jsem narozen dnes a voda je mojím osobnostním faktorem, tak je pro mě oheň faktorem bohatství. Spousta lidí si myslí, že by bylo dobré, aby ten faktor bohatství byl velký, aby jejich bohatství bylo velké. Princip ale pěti prvků nás učí, že faktor bohatství je jako kámen, který potřebujeme vytáhnout na kopec. Čím větší, tím vlastně náročnější, tím hůř to ovládneme. My bychom totiž měli být schopni ten faktor bohatství ovládnout. V tom principu jsme my ten, kdo ho má vládnout. Ale jestliže je pro nás moc velký, tak je to jako dostat ohromný balvan na kopec. A to nám nejde. To znamená, že velký faktor bohatství může taky naznačovat vlastně naše velké zaujetí pro okolní svět, pro vydělávání peněz a může znamenat taky dluhy. Protože jestli ten kámen je moc velký, tak nás vlastně rozdrtí, převálcuje, stáhne nás zpátky dolů. Takže tam vidíme i všechny tyhle prvky, i ovládání, i vlastně toho překonávání. A my sledujeme, musíme to dobře interpretovat, abychom pochopili, jaké ty principy tam jsou a kam směřuje naše pozornost v rámci těch pěti prvků. Potažmo deseti, protože můžeme ještě rozlišovat přímé a nepřímé bohatství, nebo jestli jsme tvůrčí ve smyslu, že jsme herec nebo umělec ve smyslu tvůrce. Můžeme říct, že ten, kdo skládá hudbu a ten, kdo ji interpretuje, nemusí být jedna ta sama osobnost. A zatímco jeden vytváří věci, tak druhý vlastně prodává sám sebe. A to jsou rozdílné aspekty, takže může být někdo, kdo skvěle píše knihy, ale neumí se prodat. Může být zase někdo, kdo má talent k tomu, aby si stoupnul před publikum a skvěle se prezentoval. Může být skvělý obchodník, protože ten má ten talent přesvědčovat, co má, ale není schopen něco vytvořit ve smyslu jako napsat příručku. A tak dále, tak dále. Takže tam nacházíme tohle z té aspekty. A jsou právě udělány na základě vztahu mezi pěti prvky. Zvířata v tom vlastně hrají až druhotnou roli. Když vezmeme čínský horoskop a podíváme se na tu podobu, tak na co se vlastně díváme? Je zajímavé, že jak málo lidí zná vůbec tu formu, jak vypadá ten čínský horoskop. Drtivá většina lidí asi někdy viděla nějaký horoskop té takzvané západní astrologie, kde to jsou kruhy soustředné, tam jsou nějaké domy, tam jsou planety a čárama vyznačené nějaké vztahy. Málo kdo tomu určitě rozumí tak jako astrologové, protože to je specifické, ale ten čínský viděl pár lidí, když to vezmu procentuálně, protože prostě sestavit si takovýhle horoskop bez programu dneska málo kdo umí. Primárně pracuje v tabulkách. Ta čínská astrologie čtyř pilířů pracuje vlastně v tabulkových procesech. Vezmeme datum narození a převedeme ho do toho modelu rok, měsíc, den a hodina v čínském dělení a přiřadíme mu jedno z těch 60 znamení. Každé znamení se skládá ze dvou částí. Prvek a zvíře. Vy jste narozen v roce ohnivé krysy.
To znamená, oheň a krysa jsou ty dvě znamení. Tak jako máme označený rok, tak máme označený nějakým způsobem měsíc, den a hodinu. Máme čtyři plíře, čtyři sloupy a v nich máme osm znamení. Odsud teda odvozujeme ten název PAC, což je vlastně osm znaků. Úplně přeloženo by to znamenalo osm krys. Ale je to osm znamení. Spousta lidí ví teda o tom roku. Jenomže rok je jenom naše veřejné já. My bychom to mohli přirovnat k tomu, že rok je kabát. To je vnější obranná vrstva, to je vnější obranný val. Ten, koho si pustíme blíž, k tomu potom promlouváme skrze to měsíční znamení. A můžeme říct, že jestliže někdo postoupí dál, a můžou to být třeba kolegové v práci, přátelé, oni už vědí, jestli jsem vdaný, ženatý, vdaná, ženatý, jestli mám děti, už o mě něco vědí, tak to už se dostanou blíž. Takže jestliže je rok kabát, tak je měsíc košile. A jestli je rok naše veřejné já, tak je měsíc naše společenské já. Protože v té společnosti už nás nějak znají. Je to naše společenství. Den je potom naše osobní já, partnerské já. Tam nacházíme vztahy s partnerem. Takže já můžu mít kolizi na roční znamení. Dejme tomu, že dneska je rok tygra. Tygr nemá rád opici. Takže ten, kdo se narodil v roce opice, má kolizní rok. To pro něho není šťastné období. Ale to vůbec neznamená, že bude mít problémy v práci nebo že bude mít problémy na partnerské úrovni. Kdežto ten, kdo se narodil v měsíci koně, teda pardon, v roce koně, tak kůň a tygr mají k sobě dobré vazby, ale jestliže se narodil v dni opice, tak bude mít problém na partnerské úrovni. A vůbec to vlastně z toho ročního znamení nejde poznat, protože potřebuji znát tu klasifikaci. Ten, kdo se narodil v srpnu, tak bude mít jako jednu z interpretací problém na té společenské úrovni, kam se může vlastně, kam spadávají i vztahy v práci. A může být ohroženo jeho pracovní místo. Právě tou kolizí toho roku. To závisí na tom, kde se nám ta znamení nachází, v jaké jsou té hloubce. Takže jestliže máme rok, měsíc a den, tak pak máme ještě hodinu. Hodina je něco, co je uvnitř nás. Když bychom to vzali pomocí těch teda kruhů, kdy rok je kabát, měsíc je košile, den jsme my, tak hodina je uvnitř nás. A my v ní sledujeme primárně naši životní cestu, nebo to, kam směrujeme, potažmo to, o co se staráme. Takže je pro nás hodina důležitá, pokud chceme pochopit vztahy ke svým dětem, o které pečujeme, nebo když se na to podíváme formou pracovní, tak vztahy k zaměstnancům v tom podřízeneckém vztahu. To znamená naše podřízené. Takže když máme nějakého vedoucího týmu, tak on se vlastně k těm podřízeným bude chovat pod vlivem toho znamení. A to nás vede k tomu, že jsme schopni vlastně definovat určité oblasti právě na základě těch čtyř pilířů roku, měsíce, dne a hodiny. Další vrstvou, kterou v tom můžeme vidět, je časová vrstva. Jestliže jsme si řekli, že rok je naše veřejné já, tak je to také období dětství. A jako děti jsme hodně ovlivněni tím ročním znamením. A čím stárneme, tím se víc stáváme sebevědomějšími. Dostáváme se sami k sobě a dokážeme naplňovat ten denní pilíř, to denní znamení, ve které představuje nás. Můžeme říct, že hledáme cestu k sobě. A to, jak je to denní znamení silné, kvalitní, vitální, tak vlastně nám pomůže se najít. Můžou být lidé, kteří navenek vypadají silně, ale uvnitř jsou slabí. Stejně tak, jako jsou lidé, kteří navenek můžou vypadat slabě, ale uvnitř jsou silní. To je právě to, co nám ten čínský horoskop krásně ukazuje na pozadí těch pilířů, kdy někdo, kdo se narodil v roce králíka
a může vypadat jako ťuťuňuňu, tak uvnitř může být tygr nebo drak a může být daleko větší sílu, která se projeví v krizových situacích. A naopak někdo, kdo vypadá na první pohled šarmantně a silně a je zrozen ve znamení koně, tygra, psa, všech těch silných jangových znamení, tak uvnitř sebe může mít kance. A pak vás překvapí, jak vlastně v těch intimních momentech je slabý a nedominant. To nám všechno ukazuje ten horoskop. Takže i ta časová linka se tam dá vidět, a když uvidíme rok, tak to je dětství, měsíc je dospívání, den je dospělost a stáří je hodina. Takže když se potom díváme na některé vztahy, které můžou být problematické, například, že uvnitř horoskopu nacházíme kolize mezi znameními, řekněme, že je ten člověk narozen v měsíci tygra a ve dní opice, mezi tygrem a opicí už jsme si říkali, je kolize, tak uvnitř toho horoskopu už nacházíme kolizi. Čím víc problematických vztahů v tom základním horoskopu, tím vlastně komplikovanější osobnost, protože čelí určitým vnitřním konfliktům, tak my jsme schopni na základě toho umístění v pilířích také ji zkusit definovat do času, kdy ta kolize přijde. Protože jestli je to kolize mezi rokem a měsícem, tak přijde jindy, než když je mezi dnem a hodinou. Protože tam ta první přijde na začátku života, tam ta druhá na konci. Takže tam nám, to nás vede i k tomu pochopení, jaká ta struktura je. A v podstatě jsou čtyři pilíře hrozně jednoduché. Je to 8 znaků a závisí na to, co na ně položíte, jako tu mapu, kterou čtete. Když bychom na ty čtyři pilíře položili mapu vztahů, tak můžeme říct, že rok jsou prarodiče, měsíc jsou rodiče, den je partnerství a děti jsou v hodině. Když ale na ní položím pracovní plán, pracovní mapu, tak rok to jsou majitelé firem, vůči mě, měsíc to jsou naše nadřízení a kolegové, den to jsou vlastně partneři, to znamená přímí partneři, buď podnikání nebo kolegové, a v hodině jsou ty, o které se staráme, zaměstnanci. Jo, takže opravdu to závisí na to, jak se na to budu dívat, co tam budu číst, ale všechno je to vlastně nahustěno do těch čtyř pilířů, což je vlastně velmi jednoduché, ale zároveň těžké, protože to klade vlastně velký nárok na interpretaci, na schopnost to dobře interpretovat. Takže jsou čtyři pilíře v tomto ohledu nějakým způsobem ekvivalentní k západnímu systému domů? Že tam jsou ta témata? To neumím říct, protože tu západní astrologii tak dobře neznám. Ale nejsou v nich témata ve smyslu tom, jak to u té západní astrologie je. Oni to jsou spíš paláce vztahové. Jsou to vlastně úrovně a ty úrovně můžeme rozprostřít. Jo. My tam třeba nacházíme palác manželky, aha, nebo manžela, ale manželky, nacházíme tam palác otce, palác syna, ale už tam nenacházíme třeba palác cestování. Co to znamená? Palác, když říkáte palác. Palác je to okýnko, je ten čtvereček. Jo, takže v tom horoskopu je třeba v měsíci, v pilíři měsíce, je to jedno políčko palác otce a to druhé palác matky. A teďka závisí o tom, jaké znamení tam je. Protože jestliže jste vodní typ a jste muž, tak vaše žena bude zobrazena v elementu země. V elementu ohně. Když jste žena, tak váš manžel je zobrazen v elementu země. Takže my kromě toho, že máme paláce, tak máme ještě hvězdy. A díváme se, jestli hvězda manžela je v paláci manžela, jestli hvězda otce je v paláci otce. A odtud můžeme dělat další interpretace. Je to trošku komplikovanější na popisování. Tam už hrajou roli další. Abych ještě
ukázal celou tu šíři, tak teda máme nebeské kmeny, pozemské větve a kořeny. Kromě toho, to se u nás skoro vůbec nezná, existuje něco, čemu se říká šenša. To jsou bohové a démoni. A to jsou určité specifické konstelace, které nás vedou primárně k těm zvířatům. Jestliže je někdo oblíbený ve společnosti, tak to může být dáno právě díky šenša. Šenša jsou vlastně zvláštní momenty, zvláštní kombinace, které nám otevírají další interpretaci. Řekněme, že třeba květ broskovně, který stojí za oblíbeností těch lidí, je odvozen ze zvířat. Takže vy, který jste se narodil v roce krysy, tak máte květ broskvoně v znamení Fénixe. Buď máte znamení Fénixe v horoskopu, v měsíci, ve dni, v hodině a máte tu oblíbenost celoživotně, nebo přijde v čase, v daném roce, v daném dni, v dané hodině, v daném desetiletí. Nebo se nějaký se opakuje v čase. A potom ta oblíbenost se projeví jenom v tom daném období. A tyhle si šenša jsou vlastně listy. Takže máme kořeny, kmeny, větve a na nich listy. A ona čínská symbolika v tom horoskopu hraje jako velký význam. Oni jako hodně pracují se symboly a se symbolikou. Proto se to dá vlastně tímhle způsobem zobrazit. A tyhle ty konstelace, těch je, řekněme, bratrů 150. Znamenají různé věci, mají specifická jména, někdy prostě strašidelná, to znamená mrtvý bůh, pohřební dveře, létající dýka, rudá oblaka, bílý tygr, hvězda meče a takovéhle věci. Číňané rádi používají takové jako vyhraněné pojmy, ale skrývají se pod nimi různé konstelace, které říkají, že v tomto období tam může být zranění ostrým předmětem, nebo tam může být finanční krach, nebo tam může být naopak jako prosperita, protože skrz to znamení přicházejí nějaké další pozitivní věci. Všechny tyhle věci jsou spojeny s hvězdami, ale ono to v té astrologii čínské není tolik vidět. Ta západní astrologie vlastně studuje ten planetární systém daleko vidí, daleko viditelně, sleduje posuny hvězd. My to tady úplně nevidíme. My to máme vlastně schované za těmi znaky. Ale když půjdeme opravdu na dřeň a budeme dešifrovat tyhle vazby, tak mezi nimi najdeme vlastně ty planetární systémy taky. Co jsem se právě chtěl zeptat, jako jedno z podtémat, jakou roli hrají v čínské astrologii planety, vůbec jako planety? V té astrologii čtyř pilířů, v té astrologii bazy, se s planetami a aktuálním postavením vlastně skoro nepracuje ve významu, že bychom se dívali, kde zrovna stojí ta hvězda, ta planeta. Mm-hmm. Oni jsou dány v tom systému jakoby skrytě. Ale je fakt, že tam jsou. V té astrologii purpurové hvězdy se s tím pracuje daleko víc. A sledují se ty věci. Jestli to je ve stejné míře jako v té klasické západní, tak jak ji známe, to nemůžu potvrdit. Jo, že bychom sledovali postavení nebo retrográdnost planet v téhle čínské astrologii, to ten je opravdu na první pohled vypadá jak rytmologie, jak kalendární rytmologie, jak kalendární nějaký matematický systém a ne jako klasická astrologie ve smyslu pozorování hvězd a planet. Ale byla bych chyba to takhle interpretovat, protože to takhle není. Proč? Rok a jeho vlastně počátky jsou odvozeny od vztahu mezi Zemí a Sluncem. Od toho, jak
slunce vlastně prochází těmi znameními. To znamená, že ten moment, kdy nastává počátek čínského nového roku ve smyslu astrologickém, protože je důležité asi říct, že čínská astrologie, ta, o které mluvíme, nepracuje na lunárním cyklu. Jo? To je vlastně jeden velký omyl, který je v té veřejnosti je, že ta čínská astrologie je lunární. Ona není. Počátek toho roku je vlastně dán na 15. stupeň znamení vodnáře. To znamená na moment mezi zimním slunovratem a jarní rovnomenností. Ale samotná čínská astrologie znamení vodnáře nezná. Ale nezná. Ale je to vlastně den, nebo je to vlastně přesně ten moment, který v té západní astrologii představuje 15. stupeň toho vodnáře. Jo? Když to srovnáme. Ono totiž je to dáno tak, že ty znamení jsou vůči sobě posunuty přesně na půlku. Když se na to podíváme. Je to tak, také ekliptika, také rozdíl na 12 stupňů. Takže každé znamení má 30 stupňů. Ano. To je 8, to je 15 stupňů. Pokud se podíváme na měsíční cyklus, tak je to vlastně přesně tak. To znamená, ano, my můžeme říct, že znamení tygra začíná v půlce vodnáře a končí po vodnáři je ryba. Tak prostě v první půlce ryb. Na konci první půlky. I z toho vidíme, že to nejde slučovat, protože vlastně tam je v jednom znamení je první půlka, druhá půlka z jiného. Takže tam jako nenajdeme. To jsou to dva rozdílné systémy a nedá se na ně nahlížet tak, že bychom je mohli spárovat. Ale by to velká chyba to dělat. A z toho úhlu pohledu ta čínská astrologie právě vypadá víc jako kalendářní rytmologie, ale není, protože sledujeme opravdu fakticky tyhle ty věci. A u toho roku totiž my nesledujeme, nebo není to jenom tak, že vlastně to slunce stojí někde, ale také Jupiter. V čínské astrologii a vůbec v metafyzice hraje Jupiter a těch pět planet viditelných, Merkur, Venuše, Mars, Jupiter, Saturn, důležitou roli. A Jupiter je vlastně určitý vládce roku a on se za 12 let vlastně projde všemi těmi domy. Proto my můžeme říct, že je rok krysy, protože prostě on sedí vlastně v tom domě té krysy. A podobně to potom je vlastně v těch dalších sekvencích. Takže planety tam jsou, ale nesledujeme do té míry, jako je to takzvané západní astrologie. V této chvíli může být extrémně zajímavé, už vás chci zeptat, jaký význam je planetám přisuzován, co vlastně znamenají, jestli je Merkur nějakým způsobem také v čínské astrologii spjatý třeba s poštou, s posíláním dopisů, s obchodem, jestli Jupiter taky nějaký dárce zákona, hromovládce a podobně. Oni mají ty planety přirozené prvky. Mm-hmm. Takže Merkur je planeta vody. Mm-hmm. A Venuše je planeta kovu a je mužská proti tomu, jaký chápe západní astrologie. Mars je ohnivá planeta, tady je zajímavá shoda. A Saturn je žlutý zeměpán, to je planeta Země. Taky zajímavá shoda. Což je taky shoda. A Jupiter je planeta dřeva. Aha. Dřevo je bráno svým způsobem jako šťastný prvek. A on, i ten Jupiter je v té astrologii západní brán jako šťastná planeta. Takže jsem to dobře jako viděl. Je tam taky určitá shoda. A jejich vlastnosti jsou podřízeny těm pěti prvkům. Takže nemůžu říct, že bych narazil na texty, které těm planetám přisuzují podobné atributy, jako jste zmínil ve smyslu jako pošty nebo tohle. Takže ale je pravdou, že třeba Venuše jako kovová planeta je planeta války.
a má s tím určitou spojitost. Mm-hmm. A my potom sledujeme, jestli třeba planeta Merkur a planeta Venuše se dostaly blízko k sobě, protože jestli je kov a oheň blízko sebe, tak to může značit válku. Mm-hmm. Takže tam jsou určité výkladové atributy, ale my je vlastně vidíme prostřednictvím toho staročínského světa. Velmi zajímavé je pro mě to, jak jsou podkládány jako souhvězdí čínské oblohy. Oni totiž mají tedy systém čínské oblohy jiný než my. Jejich obloha, jejich znamení na obloze představují císařský dvůr. Takže tam najdeme znamení jako tržiště, výběr čídelní nebo různé takovéhle prostě atributy. A jsou jiné, než známe my v tom západním prostředí. Vyjímá velkého vozu. Velký vůz, těch 7 hvězd, je i pro čínskou kulturu velký vůz. Na velkém voze jede Wuchang, to je temný pán severu, jehož znamením je želva a had, a je to pán osudu nad osudem lidí. A on jede v tom velkém vozu. Ta alegorie je tam vlastně podobná, jako ji chápeme my v tom našem kulturním prostředí. Tak to je vlastně jako, co si tak jako vybavuju, jediné znamení, které je podobné a i v tomhle významu. A jinak se obloha dělí na 28 nestejně velkých částí, které se vlastně sledují co do vztahu mezi planetami, právě jako putují. K tomu existují tedy nějaké výkladové texty ve smyslu, jestliže se planeta ohně nachází v domě vody, jestliže se planeta dřeva nachází v paláci dřeva, tak to má takové věci. Jestliže Y potom X. Takže to je vlastně už potom nějaký výkladový vzorec, který bychom mohli přirovnat k něčemu, co také nacházíme v západní astrologii. No. Ale hraje tam roli hodně znova ta teorie o 5 prvcích. Protože skrze těch prvků se vlastně díváme na ten význam těch planet. Je tam jiný pohled, ano. Možná bychom si mohli říct něco o zvířatech. Oni ty zvířata se vlastně dostali do horoskopu až někdy kolem roku 0. Mm-hmm. Oni jsou jako relativně novým aspektem toho. Oni nejsou v horoskopu od počátku. Vtip je v tom, že to znamení třeba krysa vlastně neznamená krysu. Ten znak neznamená krysu. On znamená malý dítě v peřince. Ale Číňani ho čtou jako krysu ve smyslu kalendáře. Kdežto my to nechápeme, my to vlastně jako přečteme jako krysu a čekáme, že to je krysa. Ale Číňan, když řekne, mám ve sklepě krysu, tak použije úplně jiný znak. Aha. Tím to rozlišuje. Takže on, když napíše, jsem narozen v roce krysy a mám ve sklepě krysu, tak má 2 rozdílné znaky. Tohle to je znamení krysy? Tohle. Jo. A to je vlastně dítě. To je vlastně hlavička, 2 ruce vystrčený z peřinky. A to zavinuté dítě. Když se podíváte na znamení Fénixe, což je... Tak to je znak pro alkohol. Který se v současnosti používá pořád pro alkohol. Takže když se potom potkáte s kombinací krysa a fénix, tak je to destrukční vztah, který zakládá předpoklad k alkoholismu. Nebo k drogám. Takže oni ty znaky vlastně znamenají něco jiného. Byly určeny pro šlechtu, pro vládnoucí, kultivovaný ten, ale aby se to rozšířilo mezi obecný lid, tak se podle mě použili mnemotechnické pomůcky přes zvířata. Mm-hmm. Protože se to stalo dostupnější. Takže protože k rozšíření znamení došlo skrz nějaký zjednodušení. No, já bych řekl, že vlastně to zvíře je regentem toho roku. Že ten rok
je rok, dnešní rok, jo, je Ren Yin. Ren je yangová voda a Yin je tygr. Ono se to píše Y-I-N. Vypadá to jako Yin ve smyslu Yin a Yangu, ale není to tak. To jiný znak. A regentem tohohle z toho znamení je tygr. Takže on to není jako, říkáme to rok tygra, ale ve své podstatě to znamení Yin je znamení, který v sobě ukrývá úředníka, který v rituálním pozdravu zdraví nadřízeného. To je takový, to jsou ty dřevěné tabulky, na kterých měly hodnosti, takhle to drželi a takhle se uklánili. To v tom znamení je. Jenomže tohle to ukažte rolníkovi na poli. Tygr je přece jenom uchopitelnější. Prise je uchopitelnější. Myslíte si k tomu nějaký báje? Jestli to chcete dostat mezi lidi. Podle mě to je, říká se, že to je s příchodem buddhismu, že jako, já to v tom nevidím. No, vidím v tom mnemotechnickou pomůcku. Čím víc se tím zabývám, tím víc v tom vidím vlastně mnemotechnickou pomůcku, protože ten kulturní artefakt toho, tam je, tohle je zajímavý vlastně jako aspekt té astrologie. A zase, ví o tom málo. Ono obecně, kdykoliv jde o cokoliv čínského, tak vzít ten samotný význam a oddělit ho od jeho znaků není moc dobrý nápad, protože to vlastně je potom výrazný zjednodušení. Oni tam mají všechno propojené, přesně tak. Což vlastně spousta z nás na západě samozřejmě se čínskými znakama nikdy nezabývala ani jako v základu. Takže ani jako nevíme, že v těch znacích je ještě něco zajímavého. Je to vlastně třetí dimenze reálně toho textu. Chtěl byste nám dát tak nějaká klíčová slova k těm zvířatům? Ono jako vypíchnout něco, jde to. Jo, krysa je to dítě, to znamená, je to nějaký počátek, buvol. To je řád, posloupnost, symetrie, to znamená ten bůvol. Oni mají takový ten trošku jako šicí stroj. Tu, je to prostě musí to jít a pomalu, ale vytrvale. Tygr je to zdvořila sa úcta, takže když máte holku, která má tygra ve dni, tak si musíte jednat jako s velkým respektem a ty lidi to mají jako v sobě a kolikrát si toho nejsou ani vědomi, protože jsou to lidi, kteří třeba jsou hodně volnomyšlenkářský. Ale ten tygr v tom, na tom partnerském pilíři je prostě tak výrazný znamení, že jsou lehce se urazejí. Dotknou se jich, když s nima jednáte bez respektu. Takže ono to na první pohled vypadá jako, že zábava. Takže vy uděláte vtip, kterým by se každý normálně zasmál, když se to dotkne. Protože prostě ten tygr. Kůň, to jsou zase jako hrozně samostatný, rozhodující znamení, které prostě nemají rádi stádovitost. Někdy se vlastně říká, to by bylo zajímavé zmínit. Krysa, bůvol, tygr je celkem stejný. Zajíc, tam se občas může udělat chyba v tom, že se objeví kočka. To může být chyba překladu nebo právě z té vietnamštiny. Že ten autor má vlastně původní text z vietnamštiny, že tam ta kočka je. Had, drak, kůň, tam se chyby nedělají. Ale objevuje se u kozy, protože se objevuje ovce. Jenomže v té symbolice je mezi ovcí a kozou velký rozdíl. Protože my chápeme v našem kulturním prostředí ovci jako mírnou a stádovitou. Když to ovce je víc individualistická. Je taky stádovitá společenská, ale je tvrdohlavá. Je to spíš takový beran. To neumím říct, jestli v tom evropském prostředí je to beran. Ale ona je jako šarmantní pro umění, pro kulturu, ale své hlava. Když to ta ovce se nechá víc, ji chápeme jako, že se nechá prospekovat, tak ozvaná
Opice se nedělá chyba, tam jako je to opice, ale kde je vlastně pro mě z mého úhlu pohledu největší problém v té symbolice, to je kohouta. Spousta lidí to znamení zná jako kohouta, jenomže my ty znamení rozdělujeme na mužský a ženský, to znamená na jinový a jangový. A kohout patří do ženských. My ale kohouta chápeme jako silně maskulinního tvora. Je to jeden, který vládne všem slepici. Takže první problém je v polaritě jinu a jangu. Druhý problém je, že existují párové dvojce, které, když se spolu dají dohromady, tak představují velmi příznivou kombinaci. A je to vždycky jedno mužský a jedno ženský znamení. Kohout se páruje s drakem. To nefunguje. V té symbolice, v tom významu, to nefunguje. On totiž původně to nebyl ani kohout. Původně je tam rudý pták Jiru. Vede to k bažantovi. Ale on to vlastně není ani bažant, on je to fénix. Protože v tom kulturním prostředí je drak a fénix odrazem císaře a císařovny. Fénix, potažmo teda kohout, je král na horoskopu. Ale já o kohoutovi nemůžu říct, že je král na horoskopu. To prostě nefunguje v tom významu. Proto já v těch výkladech používám slovo fénix pro ten daný znak alkoholu, shodou okolností. Ale spousta lidí se v tom vlastně ztrácí, protože má i v knihách, i sami Číňani používají slovo kohout, protože oni to nechápou tak významově zvířecky jako my. Takže člověk tam naráží taky na překážky toho, jaký chyby nebo přepisy se dějou v nějakých historických textech. Ty astrologické knihy se nepřekládají u nás. Tak, aby to mělo nějaký smysl. Já tady mám nějaký. Vybral jsem si asi 4, který napsali Asiati a nejsou úplně špatný. Ve své podstatě mají v sobě fragmenty toho, ty astrologie z Yiwei Doushu. Ale to poznám já, který se tím zabývám. Ale ten člověk, který si tu knížku koupí, to nemá šanci poznat. Jediné, co se tam dozví, že roční cyklus lunární je takový, že to znamení vládne. Jenomže pak, když si zapne kalkulátor a sestaví si horoskop, tak mu něco úplně jiného. Takže to je vlastně jako problém. A navíc, když to píše nějaký grafoman, vis Linda Goodmanová, tak tam najdete vlastně cokoliv a vezmete si jakýkoliv znamení a svým způsobem se tam najdete. Protože kdo by nechtěl být milej, vstřícnej, opatrnej a tyhle ty atributy, jako, to dám jako k každému. My tím, jak s tím pracujeme primárně přes ty prvky, tak ty zvířata se učíme trošku hůř. Navíc nám chybí prostě texty. Zoufal nám chybí texty, ani ty činy, ty texty nemají. A v podstatě se na mě obracejí některý Asiati jako s dotazem, když vidějí některé moje příspěvky, protože tu teorii o 5 prvcích my tak jako vezmeme šmahem. Tak jako rychle, ale nejsme schopni s tím pracovat, protože oni primárně jsou texty k medicínské části. Ale rozdělte podle 5 zvířat teorie. Podle 5 zvířat, podle 5 prvků zvířata. To znamená, kam patří ptáci, kam patří obojživelníci, plazy, šelmy, sudokopitníci. Hudbu, zaměstnání, průmysl, jak ho rozdělit podle 5 prvků. Jasně, truhláři budou dřevo a ty, co hutní, ty budou prostě oheň. No, dobře. Ty, co dělají s řekama, tak budou ve vodě. No dobře, ale kam patří zubař, kam patří učitelka, kam patří televize jako zábavný průmysl. A to já potřebuju pro to, abych mohl těm lidem říct, nasměrujte se tímto. Sporty, kam patří fotbal, kam patří sololezení, kam patří tenis. Do těch 5 prvků, abyste s tím dokázali pracovat. A to je pro ty moje studenty vlastně jako hrozně velký oříšek. Protože oni umí přiřadit ke dřevu žluční, játra, vztek, kyselou chuť, východ. Z té druhé strany. To se naučí.
ale dál o tím napřemýšlej. Jasně, tam je to potřeba vzít ten široký kontext toho, co se nám se kolem nás děje a být nějaké způsobem schopný to dynamicky vztahovat k těm archetypům, principům, které jsou v té astrologii zakotvené, aby jsme mohli vzít tu astrologii a pracovat s ní jako s nástrojem. Takže já s ním hraju vlastně to, co je pevnost boja. Máte tady atributy. A teďka mi říkáte, co to je. Jasně. Protože jiným způsobem se k tomu nedopracujete. Jako rozvíjení ty schopnosti to řetězit. To znamená, jestli je to takový, tak je to takový a z toho vyplývá tohle. To je taky náročný, že člověk jakmile najde v něčem nějakou, dejme tomu, čistou formu, tak může začít na novo, protože potřebuje analyzovat ty složky, dejme tomu, a potom se z toho časem zblázní. Takže když my hrajeme hru na zaměstnání, to znamená, fajn, řekneme si, tak máme firmu, budeme vyrábět stoly. Vy jste recepce, vy jste reklamní oddělení, vy jste obchodní oddělení, vy jste kontrola v finanční účetnictví, vy jste sklad, který jste elementy, tak ty lidi občas tápou, protože vytrhnou určitou jednotlivost a říkají, no, my jsme v elementu tom, protože tohle. Já říkám, dobře, ale co je hlavní náplň toho oddělení? No, a najednou se dostáváme k tomu, že musíme to analyzovat a pak se naučit vybrat to podstatné, protože ve své podstatě v každé práci máte obsažený všechno. Svým způsobem něco víc, něco méně, ale hlavním smyslem reklamy je něco jiného než hlavním systém hlavní smysl účtařiny. A to potom jdeme, protože pak nás to vede k něčemu. Najít to těžiště toho smyslu, nějakým způsobem ho srovnat s těžištěm toho elementu, toho archetypu. Takže vlastně to je velký apel na rozvoj symbolického myšlení, když se člověk učí. A to dělá těm lidem mnohdy jako největší problémy, protože prostě na to nejsou zvyklí, tomu nejsou vedený. Ono to západní myšlení je prostě jiný. Chtěl jsem se právě zeptat, kde v člověk bere, nebo kde člověk může zkusit hledat kvalitní literaturu. Je to teda z toho někteří autoři, nebo je to nějaká země? Taky sleduju, že spoustu knih, které tady máte, které jsou ty lepší, jsou v anglickém jazyce, nebo překlady? V češtině nenajdete. V češtině nenajdete. Jsou určitý fragmenty v některých knihách, jakože třeba Eva Wong v taoismu dala nějaké věci. Řekněme, že o Feng Shui tady vyšlo 40-50 knížek a 5 za to stojí za něco. Zbytek můžete vyhodit, protože to jsou úplný bláboli. Takže v češtině je vlastně jako problematická. Ano. V angličtině se dá, dají se kupovat knížky v čínštině, ale to zase málo kdo zvládne číst, takže naštěstí ta angličtina se objevuje. Jsou určitý vydavatelství, které si drží kvalitu, protože za nima stojí významně osobnosti, třeba Skinner. Pověste prosím na závěr toho rozhovoru o astrologii, kde vás může posluchači najít a jaké služby vlastně pro ně můžete s čínskou astrologií provést? Praktikuju a učím tyhle ty věci a hodně mých textů najdou lidi pod webem černáželva.cz. Já jsem dal dohromady té Akademii Černý želvy, což má být odkaz na takový ty starší nebo starý čínský systémy školy, výuky, kde se tyhle metafyzické věci a nejenom metafyzicky učily. A v rámci téhle akademie vzdělávám lidi v tradičním feng shui, v astrologii čínský a ve věcech, které s tím jdou ruku v ruce. To znamená třeba i kniha proměn, učíme se, jak z horoskopu čínského vygenerovat osobnostní hexagram a podobné věci. Ale teda ideálně web černáželva.cz, tam je jakoby základ. Existuje potom ještě web škola čínské astrologie.cz, který se specializuje na čínskou astrologii. Tohle jsou ty dvě hlavní věci. Jsem hodně aktivní na sociálních sítích, hlavně na Facebooku, takže tam lidi denně ode mě můžou najít nějaké texty, články. To je vlastně to.
to nejpodstatnější. Já dám ty vaše hlavní odkazy do popisku epizody, aby je posluchač mohl klidně snad najít. A jaké služby můžete, vlastně k čemu může dopomoci člověku čínská astrologie? Primárně je možné probrat osobnostní horoskop, myslím, že nativní horoskop, tomu říká, tak horoskop člověka s tím, že ta čínská astrologie mu nabídne pohled na jeho silný, slabý stránky, dá mu odpovědi na otázky, které může mít ve smyslu, kam se směřovat, třeba co se týče zaměstnání, kam v tom svém životě může napřít pozornost. Zajímavý je třeba v momentě, kdy člověk dělá nějaký zásadní rozhodnutí, podívat se na to, co má před sebou, jaká ta cesta je. My nechápeme v té čínské astrologii horoskop jako danost. Chápeme ho jako potenciál, který se může naplnit. Nemusí, může. Většina lidí není úplně schopná překročit svůj stín, takže většinou ten svůj osud naplní. A v momentě, kdy mám před sebou třeba rozhodnutí, chci si vzít hypotéku na 30 let, fajn, tak je dobrý vidět, co mě čeká, abych se na to mohl připravit. Ve smyslu, budu mít lepší, horší období, mám se rozhodovat tak nebo tak. Velmi zajímavý je podívat se pro rodiče na horoskopy svých dětí, aby jim mohli lépe porozumět, neprojektovali zbytečně do nich svoje představy o úspěchu, protože prostě každý dítě může být nastavený trošku osobnostně jinak a je, myslím, jako velmi zajímavý vidět, co ten člověk v sobě nese optikou jinou, než tak, jak já ho denně vnímám. A to je v rámci těch horoskopů, které jsou. Nemluvím o partnerských horoskopech, kdy teda ten člověk může se podívat na to, jak ten partner, proč mu třeba nerozumím teďka. Většinou lidi přichází, když má nějaké trápení, něco je trápí. Tak. Často to bývají vztahy jako ta řešená otázka. Klasická trojčlenka. Vztahy, finance a zdraví. A pak je samozřejmě možný se ten horoskop naučit. Protože to je to, co dělám. A tady já si myslím, že to je velká deviza pro všechny možné terapeuty, který pracují s tím systémem čínským a ve smyslu třeba medicínským, protože jim to dá další nový a ne úplně zanedbatelný rozměr pohledu na klienta. Takže porozumět tomu, s kým já vlastně mluvím, pochopit, jaký má tendence, co už v tom začátku je nastaveno a kam mi ten systém mě povede. Tak to je jako velká deviza. To nemluvím o takových těch seberozvojových technikách nebo tomu, čemu se říká dneska research na lidský zdroje. Práce s kolektivem a další, ale to je vždycky v dnešní společnosti trošku složitější, ale tam všude se ten horoskop a astrologie může uplatnit. Mně přijde z tohohle pohledu vlastně zajímavý, jak se společnost na horoskop dívá skrz prsty, přitom ekonomii bere jako něco, v čem se udělují Nobelovy ceny. Ale ve své podstatě mezi astrologií a ekonomií není rozdíl. To jsou vlastně z mýho úhlu pohledu, jsou dvě velmi podobné disciplíny. Nebo meteorologie. Meteorologie, kterou máme každý den v televizi. No. Jako jo, existuje spousta srovnatelných disciplín, kde si člověk říká, že není to úplně spravedlivý ten pohled na astrologii. Děkuji vám. Já bych to asi uzavřel tím, že ačkoliv čínská astrologie je něco velice svébytného a rozdílného než to, co vlastně známe z našeho kulturního prostředí tady na západě, tak vlastně ta využitelnost to je něco, čemu můžeme asi snadno porozumět. Něco, co je hodně podobného s tím, co známe. Jo, určitě. To je zba. Děkuji vám. Já taky děkuji.
Děkujeme vám za zájem o tento rozhovor. Pro podobné epizody můžete podcast Tekutá krajina odebírat. Tekutá krajina je podcast pro spirituální samostatnost, gramotnost, rozmanitost, objevování a duchovní pohodu. Podcast můžete podpořit odběrem, sdílením a tak dále. Čeká nás pozoruhodná epizoda s kartářkou Helenou Staňkou, se kterou se rozhovor změnil ve výklad budoucnosti. Do Tekuté krajiny se vrátí religionistka Zuzana Marie Kostičová. Řeč bude o náboženství na internetu, zabloudíme ale i do témat náboženství na trhu či v kyberprostoru. I další témata se otevírají. Časem zazní rozhovor o ženských kruzích, což znamená nutnost hovořit i o kruzích mužských. Budeme také mluvit o tancích s ohněm a o změněném stavu vědomí. Dejte vědět, jak se vám tato epizoda líbila. Naschledanou příště!